Takže ještě jednou všechny vítám. Budeme pokračovat v katechismu. Jenom pro zhrnutí, skončili jsme první částí, která se věnovala vyznání víry, nebo jaké symbolon, to, co recitujeme, nebo říkáme, vyznáváme o nedělích. Tam je, jsou dvě vyznání víry, apoštolské a nicejsko-cařihradské. O nedělích běžně se vyznává nicejsko-cařihradské, které je obširnější, které zahrnuje už některé pravdy, některá dogmata, mínění církve, která vznikala na prvních koncilech. Jsme si říkali, že vyznání víry také je označováno symbolem, řeckým označením, což je název označení pečetě, protože vyznání víry má charakter smlouvy, kde reagujeme na nabídku, kterou nám Bůh dává, nebo na obdarování, které nám Bůh dává, dar víry, tak na něj odpovídáme a reagujeme právě vyznáním víry. Takže to má charakter v podstatě jakési smlouvy, která má dvě smluvní strany, Boha a člověka. A dříve smlouvy byly označovány pečetí, která se rozlomila a každá ze smluvních stran dostala jednu polovinu. Ten lom nikdy nebyl přesný, takže když se ti dva setkali, tak pravost té smlouvy, že mezi těmito dvěma stranami byla uzavřena, tak bylo to, že se ty dvě půlky daly spojit. Ano. Takže proto označení symbolon, že nejstarším vyznáním víry je křesťanské víry je znak rybičky. A proč je ten znak ryby? Protože řecky se řekne ryba ichthys a to je akrostik, vlastně ta první písmena, jsou to první písmena označení Jesus hiut heu soter. Ježíš Kristus, Boží syn, spasitel. Ano, tak ichthys. A počáteční písmena dohromady dává ichthys, což je ryba, ale má to také souvislost s tím, že Pán Ježíš si vyvolil především rybáře. Říká, od dneška budeš, Petře, se staneš rybářem lidí. A takže i ta hloubka vlastně propojení ichthys, ten akrostik, to, že byli rybáři, že ryby byly pokrmem chudých, ti, kteří byli více disponováni vnímat Ježíše a jeho poselství, vidět v něm spasitele. Tak to jsou takové v krátkosti ty souvislosti vyznání víry. Že vyznání víry má několik částí, jsme tady jednotlivé části probírali. Vyznání víry v nejsvětější trojici, že je jeden Bůh, ale ve třech osobách, Otec, Syn, Duch Svatý. A pak jsme se věnovali té části církve, společenství svatých a také odpuštění hříchu. Tak to je v krátkosti úplně ten přehled té první části katechismu. Jinak jsem možná měl v úvodu říct, že tento katechismus katolické církve, těch katechismů je hodně, mají svoji tradici v církvi, tak tento katechismus sepsal kardinál Ratzinger, pozdější papež Benedikt XVI, originál je ve francouzštině, ale ten závazný text je přeložen do latiny a pak do národních jazyků, takže tento katechismus má čtyři části. První část tedy vyznání víry, druhá část, té se budeme věnovat letos a možná i té další části, to je slavení křesťanského tajemství nebo liturgie a svátosti. Pak je to desatero boží přikázání, tedy život z víry a potom praxe víry, to je modlitba, to je ta čtvrtá část. Tak doufám, že to bude pro nás, pro obě strany, pro přednášejícího i posluchače obohacením, jako to bylo v loňském roce. Já jsem za to vděčný, že mám příležitost, že nasloucháte a že společně můžeme přemýšlet o božích věcech. Takže teď tedy ta druhá část, což je slavení křesťanského tajemství. Dnes si něco povíme o liturgii, co to vůbec liturgie je, proč tady liturgie je, jak se slaví, kdy se slaví a kde se slaví. Tak, to slovo asi jste někdy slyšeli, liturgie, a co to znamená, je to původem vlastně řecké slovo,
leitos, což je veřejný překladu, a dění, to znamená, nebo ergon, nějaké dílo. Takže dohromady to leitos a ergon tvoří veřejné dění, neboli to je liturgie. Takže definice liturgie je, že to je nějaké veřejné dění, které v tomto případě má za cíl zprostředkovat skrze službu boží věci. Takže to je dění boží, které se ale děje takovým způsobem, že ho můžeme vnímat, smysly vnímat. Takže je to vlastně jakési skutečně nebeské dění, neboli nebeská liturgie, která se přenáší do té sféry pozemské, lidské. Když si vzpomeneme, když jsme mluvili o stvoření, jak to také známe, tak na počátku nebylo nic kromě Boha, Bůh, který je bez počátku, bez konce, a který tvoří a není pohnut ničím jiným, než to, že má rád, tedy láskou k tomu, že tvoří. Takže vidíme hned na počátku, že to je boží úkon, boží dění, boží čin, který působí, že vůbec něco je, že tady jsme, a tím se přináší ten boží život do celého stvoření. Tak jako je to nebeské dění, nebeská služba, bychom také řekli, která je všeobjímající a která se přenáší do našeho vymezeného lidského života. Protože náš život je minimálně omezen počátkem, naším vznikem. A věříme, že jsme stvořeni k životu věčnému, takže věříme, že nebude mít konce, ano? Ale jsme limitováni tím vznikem stvoření. Takže liturgie tady je, a liturgie tady je proto, že se vracím k tomu, o čem jsme minulý rok mluvili, ale co je klíčové, že před prvotním hříchem nebyl vůbec žádný problém a v podstatě bylo totožné dění boží a dění lidské. Ale hřích vytvořil překážku, bariéru, došlo ke ztrátě poznání, ten projev nejznámější hříchu je smrt, že tady je skutečnost smrti, ale krom toho je tady také ta zkušenost našeho nedokonalého poznání, které je odkázáno na naše smysly a tudíž značná nedokonalost, a proto bylo potřeba, nebo Bůh, když nechtěl, abychom ztratili život úplně, tak bylo potřeba, aby se Bůh zjevoval smysly vnímatelným způsobem. To znamená, aby naše oči viděly, náš sluch slyšel, aby se náš hmat dotýkal a tak dále. A proto je zapotřebí liturgie, protože jsme odkázáni na viditelné znamení neviditelného Boha, který ale dělá to znamení účinným. Si možná vzpomenete, trochu jsem se to asi dotkl minulý rok, takový příklad, muž dá ženě květinu, nebo žena dá muži pusu, tak může to být prázdné gesto, anebo za tím viditelným znamením stojí srdce toho člověka, stojí za tím tou bytostí, a potom ten čin, ta květina nebo ta pusa má úplně jinou hodnotu. Je to viditelné znamení neviditelné věci, neviditelného vztahu, který za tím viditelným znamením stojí. Takže může někdo dát někomu něco na revanš, nebo jako náznak dobré vůle. A máme úplně jinou hodnotu, protože máme jiná motivace. Takže jsme na to zvyklí, běžně to v životě používáme, uvědomujeme si to, ale potřeba jsme to přenesli do té roviny boží, že tady jsou viditelná znamení, neviditelné boží moci, která za tím znamením stojí, a to znamení se stává účinným. A máme definici svátosti, které následují. Ano? Obecná definice všech svátostí, kterých máme 7. A protože svátost je jeden, slouží k posvěcení, jsme o tom mluvili vzhledem k církvi, když Kristus založil církev, že ji založil na 12 apoštolech, se tomu trošku vracím, proto se nazývá apoštolská, je to jedna ze známek,
tak apoštoly vybavil mocí skrze službu. Ta moc není k tomu, aby oni se vychloubali, ale aby sloužili. Takže ta moc není do prázdna, ale ke službě. A proto také proto církev je poslána k tomu, aby posvěcovala Boží lid. Takže mluvíme také o známce, že církev je svatá. A jsou poslání ke všem, tudíž církev je všeobecná, protože všem je určená spása. A církev je jedna, protože je jeden Pán, jeden křest, jedna víra, jeden Bůh, ano. Takže to jsou ty čtyři známky, které se projevují potom také ve svátostech, že ten nástroj, kterým Kristus vybavil apoštoly, jsou také svátosti. V definici jsem už řekl, viditelné znamení, neviditelné Boží moci, která dělá to znamení účinným. Proto mluvíme o tom, že svátosti působí ze sebe samotných, to znamená, jestliže někdo přijme svátost, tak nezávisle na dispozici toho, kdo přijímá, tak dochází k obdarování toho člověka. Ať už je hoden, či nehoden, ať už je otevřen, či uzavřen, dostává obdarování. A Bůh, když něco dává, tak to nebere nazpátek, na rozdíl od nás lidí. Že to obdarování tady je a učíme se s ním spolupracovat. A jelikož svátosti jsou tedy nástrojem posvěcení, tak aby člověk z těch svátostí měl nejenom to obdarování samotné, ale užitek z toho obdarování, tak je potřeba také se učit být otevřený a spolupráci se svátostmi. A proto jsou svátosti zasazeny do liturgie. A ta liturgie, to Boží dění, které se přináší, a Boží služba, která se přináší do té lidské roviny, tak ta liturgie, její součástí je četba Písma svatého. Proč? V každé liturgii je přítomno Písmo svaté, Boží slovo, jako první část. Protože jak poznáváme Boha? Je tady nedokonalé lidské poznání, před hříchem nebyl problém, člověk poznával Boha a druhé úplně bezprostředně, ale hříchem je tady ta komplikace, o které jsem mluvil, poznání, od té doby se Bůh zjevuje. Mluvili jsme o Písmu svatém také, myslím, jsme se dotkli, že Bůh se zjevuje skrze své slovo. Ve starém zákoně a v novém zákoně. Takže to Boží slovo. Jak poznáváme druhého? No skrze slovo, jsme na ní odkázáni. Takže nejenom slovo, jako známe, že někdo něco říká, ale taky řeč těla, těch způsobů vyslovení je mnoho, mnoho. Ale poznáváme i očima, ale to má charakter určitého slova. Je to vyslovení něčeho, stvárnění něčeho. Takže to, co je smysl vnímatelné, takže musíme vnímat slovo v tom nejširším slova smyslu. Takže skrze Písmo k nám Bůh mluví, se nám zjevuje, takže ho můžeme poznávat. A jestliže ho můžeme poznávat, tak k němu také navazujeme vztah. Otvíráme se Bohu. Reagujeme na to slovo. Na tu nabídku, na to poznání. Většinou bychom, my asi tady všichni, že to chceme. Slyšíme Boží slovo, ano, to dává smysl, to je hluboká pravda, někdy se nám to nechce takhle přijmout, ale tušíme a víme, že to pravdivé je. Takže proto v každé liturgii máme líbit disponování k přijetí svátostí, tak první částí je liturgie slova, nebo také bohoslužba slova, to je první část. Jakási přípravná část. No. A pak se otevíráme, dáváme svůj souhlas a Bůh působí. Víme, že Ježíš vyžadoval k zázrakům víru. Ve svém rodišti nevykonal žádný zázrak, protože se nesetkal s přijetím. Nenašel víru ve svém kraji, proto tam neučinil žádný zázrak. Takže k tomu, aby se mohl stát zázrak, nějaký div, nějaké zvláštní Boží obdarování, tak je nutná víra.
Tak to je k liturgii. Kdo slaví ještě liturgii? Tak jsme řekli, že to je dění Boží, které se přináší na zemi. Účast v té božské liturgie, nebeské liturgie se účastní Bůh trojediný. Ano, to je jasné. Ale potom také všichni ti, kteří jsou už v jeho blízkosti. Mluvili jsme ve vyznání víry o svatých, společenství svatých. To znamená od Matky Boží přes svatého Josefa až k poslednímu člověku, který je už v přítomnosti Boha, a také anděle a archanděle, kůry nebeské. Tak ty se účastníte nebeské liturgie, která se ale přenáší se na zem. Takže ten, kdo slaví na prvním místě, je Bůh skrze Krista, ten vždycky předsedá nebeské liturgie, a ta se přenáší sem na zem. Krásně to vyjádřeno v první eucharistické modlitbě, která se nazývá také kánonem neboli metráží. Je závazná pro ostatní eucharistické modlitby, z ní ty ostatní eucharistické modlitby vycházejí. A tam je vyjádřeno ať nebeští anděle přenesou tuto oběť. Ano, takže to je to prohnutí. Takže ten, kdo skutečně předsedá té nebeské liturgie, je Bůh Kristus, protože Kristus se stal člověkem, proto mluvíme o druhé božské osobě v souvislosti s liturgií. Samozřejmě zdrojem a cílem je Otec a děje se to v Duchu svatém, hned to vysvětlím, co jsem teď řekl, krátkosti. Takže to je ten úplně nejvyšší předsedající, ale jelikož se přenáší liturgie sem na zem, tak jsme si všimli všichni, že každá liturgie, která se slaví, tak jí někdo předsedá. Někdo. Buď laik, který má z titulu všeobecného kněžství, které máme ze křtu, o tom budeme mluvit později, ale to kněžství, podstata kněžství je v oběti, ano. A nebo tedy ten, kdo má služebné kněžství, ať už ve stupni svěcení jáhenského, kněžského či biskupského. A v případě vlastně toho předsedajícího, tedy v tom služebném kněžství, tak se mluví, že jedná jako druhý Kristus. Ne, že by byl jako Kristus ve smyslu 100% Kristus, ale v těch úkonech liturgických, protože to je boží dění, tak je alter Christus, druhý Kristus. Ať už má hříchy, jaké má, nedokonalosti, jaké má, tak v tu chvíli předsedá ta liturgii jako viditelně, a proto mluvím o tom, že jedná jako alter Christus. Uděluje třeba svátosti. Jako kdyby Kristus sám uděloval ty svátosti skrze toho služebníka, kterého k tomu vybavil mocí skrze svěcení. Ať už to je vstupní jáhenském, kněžském či biskupském. Tak to je předsedající, ale liturgii neslaví jenom předsedající. Liturgii slaví celý boží lid. Všichni ti, kteří tam přichází. To je asi tak jako svatbu neslaví jenom muž a žena, kteří vstoupili do manželství. A všichni ti, kteří jsou pozváni na tu svatbu, na tu hostinu, tak jsou účastní té svatby a tudíž ji slaví, tu svatbu. Stejně tak při liturgii účastní se té liturgie toho dění, proto to veřejné dění, všichni ti, kteří přichází. Ba bych to rozšířil ještě na celé společenství věřících a svatých, proto také v kostelích při slavení vrcholu všech svátostí, což je eucharistie, tak jsou tam ostatky svatých, taky jsem to už asi zmiňoval. Aby bylo naznačeno přítomnost těch, kteří už slaví v nebi s Kristem, ale slaví současně i s námi. Takže to je jedna jediná liturgie. Je to moc pěkné to prožít, když jsme slaví nějakoukoliv liturgii, ať už svátostnou, nebo třeba liturgii modlitby, že i modlitba má charakter liturgie, tak vlastně si uvědomit, že to není něco odděleného od té boží sféry, ale že to je vlastně účast na jednom slavení. To je velká síla i v modlitbě. I když se modlím ve skrytosti, tak se nemodlím sám. Modlím se spolu s celou církví. Velká síla.
že má prostě každá liturgie má charakter společenství. Taky možná jedno takové, co to je, hrčení, nevím, že do slávy Boží se vstupuje ve společenství a do pekla se si vstupuje každý sám. Za sebe. Jo? Individualismus, prostě totální sobectví, že? Jo? Takže do slávy Boží se vstupuje ve společenství. Takže to je to, kdo slaví liturgii. Samozřejmě podstatnou částí liturgie také je, kromě písma svatého, určitá katecheze, protože liturgii u mnohých to třeba může začít, ale to je spíš výjimka. Aby někdo došel ke slavení liturgie, tak tomu je potřeba evangelizace, preevangelizace, evangelizace, seznámit se, vzdálené seznámení se s Bohem a s Kristem, v Duchu svatém. A potom se člověk přiblížuje, až tedy je vrcholem, potom je to společné slavení. To byl důvod, proč třeba v prvních století církve nepokřtění nemohli se účastnit slavení Eucharistie. Bylo jim to zakázáno. Ne proto, že by to byla sekta, ale proto, že bez určité výbavy daru Ducha svatého, bez svátostné výbavy, bez výbavy křtu, oni nemohli pochopit svátostná tajemství. Z toho taky potom později vzniklo, víte, z čeho vzniklo hokus pokus? No, protože latinská slova proměnění při Eucharistii, která řekl Kristus při poslední večeři, zní při proměnění tedy chleba v tělo Kristovo. Hoc est enim corpus meum. A když to řekl ten kněz latinsky, ještě to zamumlal, polohla se, hokus pokus, hoc est enim corpus meum. Slyšel ty koncovky, řekl tak z toho hokus pokus. Něco, co uděláme abrakadabraka a něco se stane, že to s tím bylo spojeno. Jo, takže tak potom to je to, když nemá člověk vnitřní, není připraven a tomu nerozumí a může to mnohdy odradit, to člověka. Nebo z toho vznikne úplně, že si po celý život něco jiného, že si neuvědomí a má vlastní výklad a nemůže prožívat tu hloubku, tu účast. Tak to byl důvod. Dneska se to tedy nedodržuje, ale máme také liturgii už dnes si slavenou v národních jazycích a tak. Takže je to trošku možná jinak, ale přesto. Takže součástí vlastně i katecheze, zvláště potom mystagogie, což je vysvětlování svátostných znamení. Když jsem tady mluvil o tom, že je tady viditelné znamení, které je nutné k tomu, abychom vůbec smyslově vnímali Boha, a zatím je ta neviditelná Boží moc, takže jsou důležité při slavení liturgii, jsou důležitá znamení. Když jsem tady mluvil, že je důležité pro ženu asi, aby třeba muž jí dal tu květinu. Na což muži často zapomínají, že nevím já určitě, ale a obráceně, že se žena může něco jiného opomenout, takže ta znamení jsou důležitá v životě. Ne ve smyslu špatných výkladů nebo nějakých ezoterických, nebo jak by se to řeklo, magických úkonů. I tam přílišné zdůrazňování znamení a přikládání mu velkého významu, moci, tomu znamení samotnému, tak samozřejmě to by mohlo vést magii, že budu mít amulety a teď, když mám ten kamen daný, tak prostě se mi bude dařit dobře, nebo na ramek, nebo ví co. Ale to znamení, to znamení jsou důležitá, ale ne sama o sobě, ale protože zatím je Boží moc, Boží duch. Takže proto mystagogie je výklad vlastně těchto svátostných, zvláště svátostných znamení a jejich tajemství, protože těch obrazů máme mnoho ze starého zákona. Máme mnoho ze zákona nového. Kristus používá obraz stáda, že jo, ovcí a pastýř a vinice. No,
ono si být nespomenu na všechno. Na podobenství nebo ty příklady pšenice, pšeničného zrna, když padne na tu a na tu půdu a tak, pole. Máme těch znamení nebo těch obrazů hodně, které Kristus využívá k tomu, aby přiblížil duchovní věci a to poselství předal. Protože ta znamení mají výhodu, že s nimi máme osobní zkušenost, nějak nám hovoří a snadno můžeme využít tu přirozenou zkušenost, jí přenést do té duchovní sféry. Protože ta logika není jiná. Jeden tvůrce nadpřirozeného i přirozeného světa. Nebo na světa mimo přirozeného a přirozeného. Nadpřirozený je Pán. Ano? Tak proto tam je, je to určitá analogie, která na základě které můžeme těm znamením běžným, které známe ze života, dát i ten obsah nadpřirozený. No, to znamená, že spoustu znamení je z přirozeného života také. A už jsem tady použil jeden obdarování květinou, nebo dá někdo někomu kus. Tak, teď se vracím k tomu, co jsem, že jsem řekl ve zkratce. Takže zdrojem a cílem je Otec, Bůh Otec, kterému se přisuzuje dílo stvoření. Je to jeden jediný Bůh, podotýkám, ve třech osobách. Vždycky to je spolupůsobení celé trojice, ale my si to oddělujeme proto, abychom to uměli pojmenovat a uchopit. Takže jestliže první božská osoba je Otec, no tak Otec, Matka, asi všichni cítíme, že jsou to rodiče. Takže zdroj života, takže zdroj i cíl. No, pocházíme od Otce, k Otci se vracíme. Skrze Krista v Duchu Svatém. My jsme tady o tom mluvili trošku, když jsme mluvili o ekonomii spásy, že důvodem, proč se druhá božská osoba, proč se Bůh stává člověkem, je to, že je vyvrcholením zjevení. Bůh se stává viditelným skrze lidství, skrze byli apoštolé se ho dotýkali, slyšeli ho, mohli s ním rozmlouvat. Chodili s ním, vyučoval, viděli zázraky Ježíšu doté, který měl uzdravující moc, křísil z mrtvých. Takže důvod byl, protože Bůh se chtěl zjevit co nejdokonalý člověku, který odkázá na smyslové vnímání. Bůh se stal člověkem. A to bylo málo, jsme říkali, že to je vlastně zboštění člověka, protože Bůh přijal do své osoby přirozenost člověka. To je obrovská věc. Zboštění člověka od té chvíle, přirozenost každého z nás je účastna Bohu a jine se na Bohu. Takže to je úplně to stěžejí. A k tomu tedy to poznání, ale že nejsme schopni poznat, rozpoznat Ježíši člověka, ano. Historickou postavu, ano. Ale jeho božství? Ne. Sami ze sebe ne. Petr, když vyznává u Cezaré Filipovi, Ježíš se ptá, za koho mě pokládáte, za koho mě pokládají ti druzí, tak vyznává, ty jsi syn Boží. A Kristus odpovídá, nezjevilo ti to Petře tělo a krev, ale můj nebeský Otec. Takže sami ze sebe toho schopni nejsme, ale to je dílo Ducha Svatého v nás. Takže jedině Duch Boží, třetí božská osoba, je schopna, jeho činnost v nás umožňuje poznání a rozpoznání Ježíši. Ježíš jako Boha člověka, takže v Duchu Svatém poznáváme Krista a skrze Krista poznáváme Otce. A tak je to i v té liturgii. Proto při každé eucharistické modlitbě je kladen důraz na Ducha Svatého. To jsme si toho možná nevšimli, že to tam je hodně silně přítomné. Je tam takzvaná anamnéza, součástí té eucharistické modlitby je anamnéze, neboli rozpomínání. Připomínání působení Boha v dějinách spásy. Starého i nového zákona. To bylo klíčové už ve starém zákoně. Otcové starozákonní v podstatě ve vyznáních víry v Boha vždycky zmiňovali jeho činy a divy a znamení, která se stala Abrahamovi, Mojžíšovi,
prorokům a králům a tak dále, celému národu. Jo, takže rozpomínání se, ale není to jenom rozpomínání se nějaké historické, co se kdy stalo, ale ta anamnéza je vlastně živá, protože tam je oživována Duchem Svatým a zprostředkám, Duchem Božím. Proto tam taky nemáme jenom v té eucharistické modlitbě to rozpomínání se, to připomínku toho, co se stalo, ale je tam taky jednak epikleze, to je svolávání Ducha Božího, aby působil, aby konal, aby nebyl jenom pamětí živou, ale taky činným. A proto taky doxologie, to znamená oslava Ducha Svatého, vyvýšení Ducha Svatého. To je eucharistické modlitby. Takže je to opravdu činnost Ducha Svatého při tom liturgickém dění, která nás učí poznávat Krista. A kdo zná mě, řekl Kristus Filipe, tak dlouho jsem s vámi, kdo zná mě, zná i Otce. Takže skrze poznání Krista docházíme k poznání Otce. Krásný dění. Krásný kruh, který se uzavírá vlastně při každé liturgii. A podotýkám, liturgie není jenom při slavení svátostí, ale třeba i modlitba. To vlastně jakákoliv služba Bohu a služba Boha nám. Jo, to bych pomohl nezvat to nazvat liturgií. A myslíte, i když je tam ten člověk jenom sám, protože ta liturgie má princip ve společenství, když ta modlitba je ale individuální. Nikdy není tam, žádná z modlitev není individuální. Žádná modlitba není individuální. To je to úžasné, když vás zavřou do kopky, do vězení a budou vás mučit a týrat. A vy se budete modlit. A teď to modlitba je velmi pestrá. Jo? Modlitba srdcem především je důležitá. To je třeba beze slov úplně. Tak nejste sami. Opravdu reálně nejste sami. Je to dění, kterého se účastníte. To je nádhera křesťanství a modlitby. Můžu ještě já? Ano. Já každý měsíc se setkávám s hodně fakturama od arcibiskupství pražského. Mm-hmm. Fakturujeme vám nedělní liturgie. Já jsem teda doteď vůbec nevěděla, co to je, ale představovala jsem si to jako nějaký časopisy nebo něco. Většinou to je nedělní liturgie a jsou tam třeba neděle v mezidobí. Mm-hmm. Jo, že tam je nedělní liturgie, polnočka, neděle v mezidobí. Přecházím k tomu. To je jo, to, kdy se slaví, jo? Ano. Přesně, jo. A že když jsou Velikonoce, tak na nebe vstoupení nebo tak, ale já furt jsem jako nevěděla, nebo představovala jsem si to, už to furt jako nějaký časopisy, nebo prostě nějaký jako bohoslužebný materiál. Nebo my jsme si teď vysvětlili, co to je slovo liturgie, a teď si vysvětlíme to nedělní liturgie, co znamená to označení nedělní liturgie. V tomto případě je to označení širší a vy mluvíte o označení plátku, není to ani časopis, je to dvou list, možná čtyř listy, já nevím. Takže je to tak, jako představuji. Ano, a jmenuje se to nedělní liturgie proto, protože se má dostat v dostatečném předstihu lidem v týdnu před nedělí a věnuje se, jednak jsou tam čtení, která se učí z Písma svatého a je tam komentář při tom, aby se lidé mohli připravit na Boží slovo v neděli. Proto nedělní liturgie. Tak super, tak je. Takže to aspoň jasno. Tak. Teď jak vlastně, kdo slaví, už jsem tady řekl. Kdo slaví liturgii, jsem řekl, předsedající a celý Boží lid, všichni zúčastnění. Potom, jak se slaví, jsem tady zmínil, že velmi důležité jsou, že každá liturgie, že má mít vlastně, má většinou dvě části, pokud je to svátostná liturgie, to je bohoslužba slova, vždy, která připravuje a otvírá srdce na přijetí svátostí. To znamená, cílem je, aby jsme zvolali, ano, chci tě Bože přijmout a Bůh přichází a to způsobem jistým, skrze svátosti. Protože máme příchod Boží jistý a nejistý. Příchod Boží, který závisí na naší dispozici a příchod Boží, který nezávisí na naší dispozici. Pokud se týká běžné modlitby, tak je ta dispozice velmi důležitá.
To znamená, jestli já otevřu své srdce, anebo ho zavřu. Lidská svoboda je tak veliká, že když ho zavřu, tak nepřijde. On není násilník. On není vetřelec nebo vtíravá osoba Bůh. Pozvu, otevřu, přijde. Nepozvu, nepřijde. Ale ve svátostech, protože ty působí z moci ustanovení Boží, tak vždycky přijde. Ten, kdo přijímá, vlastně ten souhlas musí dát, ale třeba neví, komu dává, nebo k čemu dává ten souhlas. Pochopí později. Takže to je, tam je to s naprostou jistotou, proto zvlášť mluvím o liturgii spojenou se svátostmi. A ta má vždycky skutečně bohoslužbu slova, která připraví, na to je odpověď. Chci to a přichází svátost, která mě posvěcuje. Tak to je speciální liturgie, svátostná liturgie, kde tady se hrávají důležitou roli znamení a symboly. Znamení a symboly. Krom toho jsou tam jedna důležité tedy slovo a úkony. K tomu, aby jsme měli nějaké viditelné znamení, tak k tomu potřebujeme nějaký materiál, nějakou formu. To znamená, materiál vidíme, že je to hmota a forma je potom, co dává, co třeba člověk při tom říká. Když to máme u křtu typicky, budeme se tomu zase později věnovat, dneska to jenom naznačím, tak je tam voda a lití vody a přitom kněz říká, nebo ten, kdo křtí, aby to bylo správně, ten, kdo křtí, říká, já tě křtím ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Takže tam je materie, forma, to tvoří viditelné znamení. Takže slova a úkony jsou také důležité při liturgii. Konec konců víme to i ze života běžného, takže nejenom to gesto té květiny, ale k tomu nějaké doprovodné slovo, a je tam také nějaký čin, úkon, že? Když je s tím zpět, takže se to doplňuje. Také zpěv a hudba patří ke slavení. Proč, myslíte, je důležitý zpěv a hudba? Nemůže to být v tichosti? Mohlo by se slavit v tichosti. Ale proč se neopomíjí zpěv a hudba? Předtím se dá hodně jako vyjádřit. Ano. A vyjádří se tím něco jiná rovina, než pouhým slovem. Hudba, všimněme, může navodit atmosféru deprese, neboli smutku. Hudba může navodit atmosféru jásotu. Hudba může mě vést k zamyšlení, otevření se Bohu. Hudba mě může Bohu uzavřít. Hudba mě může vybudit k činům, které bych funguje jako droga, které bych nikdy neudělal. Hudba mě může sklidnit. A vlastně jakýkoliv druh umění, které se používá, protože se nepoužívá jenom zpěv a hudba, ale také se používají obrazy, sochy, výmalba, výzdoba, prostota, nebo zase výzdoba někdy přetížená, možná, ale třeba to někoho víc přitáhne, takže tomu patří i posvátné obrazy. Prostě různá stvárnění věcí neviditelných, které si pomocí těch stvárnění přibližujeme. A dostávám se, to je tedy jak slavit, kdo slaví, jak slavit a kdy slavit. Tady se dostávám k těm liturgickým obdobím. Církev uspořádala liturgický rok tak, aby se nezapomnělo na žádné důležité období z Ježíšova života, protože Ježíš je spasitel, vykupitel, tak aby se nezapomnělo, protože slavení je spojeno s prožíváním, tak aby jsme nezapomněli, tak proto ty důležité etapy jsou zahrnuty do toho liturgického roku. Ten liturgický rok, tak jako můžeme si to přirovnat k ročním obdobím, jo? U nás máme 4 roční období a každé víme, když se tam dítěte, tak už nám řekne, čím je typické dané období. Jaro, léto, podzim, zima. Píže na podzim padají list, začnou jarem, že na jaře všechno. Začíná růst a zelenace a různé barvy a květy a vůně. Léto, horko, koupání a tak dále. Podzim padají listy, všechno se chystá ke spánku, zima, všechno spí. A je to takové posmutnělé v té zimě. No.
Tak něco podobného je v té liturgii a my prožíváme tedy ze života Krista, především místa z díla vykoupení, a proto máme silné doby a doby, která se nazývá mezi těmi silnými dobami, to je liturgické mezidobí. Čili silné doby a mezidobí. Mezi silné doby patří doba vánoční a velikonoční, já jsem začal Velikonoce, Vánoce, že důraz klademe na vykoupení, čili na Velikonoce, to je ta hlavní síla v tom. A protože jsou to silné doby, tak mají také své doby přípravné. A to je doba adventní před Vánoci a doba postní před Velikonocemi. Takže to jsou doby přípravné, které nás mají disponovat. Měli by se k tomu prožití narození Krista a Kristovy oběti, vykoupení a zmrtvých stání, a Kristova smrt, ukřižování a zmrtvých stání. Ty doby by se měly vyznačovat určitým postním úsilím, protože jestliže chci přijmout něco nového, tak musím to starého se zříct, že to odhazuji, to hrampádí, abych vytvořil prostor pro věci nové. Jo, tak to je smysl těch dob. A v liturgickém mezidobí se věnujeme Kristově veřejné činnosti, která trvala 3 roky pouhé. Já pak, že to mám třeba 4-5 měsíců mezidobí a pak přesně, jak říkáte, ty vlastně, ještě myslím, že tam je na nebe vstoupení, jestli to říkám dobře. Pak jsou mezi tím ještě význačné slavnosti, význačné události. Jo, musíme vědět, že Velikonoce začínají, jádro Velikonoc je Kristovo vzkříšení, ta smrt a vzkříšení je to nejhlavnější, ale k tomu ještě také patří potom na nebe vstoupení Krista za 40 dní, k tomu patří seslání Ducha Svatého za dalších 10 dní. A pak k tomu patří slavení význačných událostí i význačných osobností, které souvisí s Kristem, jako Jan Křtitel, nebo Matka Boží na prvním místě, Jan Křtitel, svatý Josef, Jan Křtitel. Jo? To jsou slavnosti. A potom jsou slavnosti, které se týkají Božského srdce, slavnost Božího těla, ustanovení Eucharistie znovu, tak jak i na zelený čtvrtek máme Krista Krále, Ježíše Krista Krále, Božské srdce. Tak to jsou ty 4 slavnosti, které se týkají tajemství Kristova. Kromě toho jsou slaví světci. Proč se slaví světci? Mluvili jsme o společenství svatých. Světci jsou světci. To znamená, oni dali prostor Bohu ve svém životě takový, který byl čitelný těmi ostatními. Tak proto si je připomínáme, abychom měli vzory, ne k tomu, abychom je kopírovali ve smyslu plagiátství, ale abychom se jimi inspirovali, jak oni došli ke svatosti. To znamená Boží řád, který zachovávali ve svém životě, a to je vlastně podstata svatosti. Ještě možná kde slavit, to je taková zajímavá věc. Kde se dá slavit liturgie? Všude, stále co bylo řečeno. Protože obyčejně se řekne liturgie, tak máme spojeno s kostelem, že? Je to tak? Já myslím, že většinou je ano. Ne, liturgie se dá slavit opravdu kdekoliv. Je to znovu pokoj. Veřejné dění, veřejná služba Boha člověku a člověka Bohu. Se to potkává a opravdu oslavovat, chválit a sloužit Bohu. Lze, může člověk kdekoliv. Samozřejmě máme ještě různé způsoby slavení. Byli jste někdy v zahraničí nějak úplně v cizokrajné zemi? To měl jsem jenom v Evropě. Tak jo. Příklad věc by byla zrovna bohoslužba, protože katolická bohoslužba, takže když nějaký věk, Vatislava je natolik jiný, že to není zvláště nejlepší.
A kdybychom byli třeba, nevím, možná v Číně, v Indii a v nějakých exotických zemí, tak bychom se možná divili, jakým způsobem, nebo v Africe, jak se slaví liturgie. Oni tancují u toho. Pro Evropana možná mnohdy, už jsem taky slyšel názor, že to je pohoršlivé vlastně. Že to je nedůstojné, nepřístojné a jiné slavení. Svatý František Saverský, jezuita, asi všichni znáte, tak ten, když jako jezuité poslali na misie do Indie a Číny, tak on ponechal ta znamení a ty symboly, které měli Číňané a Indové ve svých náboženstvích. Ponechal je i při slavení liturgie křesťanské a dali nový obsah. To bylo vysvětlení. A to nedělal nic jiného Kristus. No a co se stalo? Jezuité sami ho odsoudili a byl exkomunikován, ale vyhoštěn ze společenství církve, že dělá synkretismus. No. Je svatý. No a dneska ho mají jezuité předtím, předtím chudák byl opovržen a dneska je velmi, velmi ctěn a v Římě, v kostele, že je pořád. To je jenom, jak on pracoval, svatý František Saverský, s těmi kulturami, tam, kde byl. Protože v každém tom projevu, buď je nějak originální, tak v každém tom projevu nakonec je nějaké zrnko, odráží život Boží. Jenom je potřeba to umět pojmenovat, zušlechtit. A hlavně pojmenovat, aby ten člověk to prožíval nově, lépe, než doposud. Jo, se správným cílem. A to dává pak člověku úplně jiný náhled a jiný život. Jo, jiné obohacení z toho plynu. Takže to, těch způsobů slavení je opravdu mnoho. A nelze říct, že ten evropský je jediný. Možný. Ne. No, tak to je dneska asi... Nechám prostor otázkám. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.